Tak počásko nám ještě přeje, tak si vyfrkneme fajnový hot dog, který bude na Plancha Grillu I2. Pravou půlku roztop víc, levou míň. Začni cibulkou na kolečka, lehce si ji osol, přidej cigárko, párek nebo klobásku a dva plátečky slaninky. A na levou stranu posaď žemly, aby si ji prohřál. V pravý ruce grilovací kleště, v levý pivko, sluníčko svítí, co chceš víc. No a ta skládačka je pak jednoduchá. Dovnitř slaninku, k ní položíš cigárko a navrch grilovanou cibuli. Nakládaný chalapeňosky ti to roztancujou a los čedáros přidá další chuť. Trochu jarní cibulky na křupnutí, omáčky pak jedeš podle sebe. Moje kombo je francouzská hořčice a kečupovec obecný. A ve finále je to o fous lepší než párek v rohliku. Tak čau.